Kapitola sčítání 6 plus 5 plus očítání 14 minus 15 minus strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Dokreslete velkou ryčičku hodin. Tak jdem dokreslovat. Ale tady podle toho zadání. 6 hodin a 5 minut. Kdyby bylo přesně 6 hodin, je to na 12 a 5 minut pět malých čárek 1 2 tři, 4 5. Je to až k číslu 6 hodin a 5 minut. 3 hodiny a 10 minut. Takže já vím, že takhle je to 5 a takhle dalších 5 5 5 10. 3 hodiny a 10 minut. 8 hodin a 10 minut. Takže zrovna a 10 minut. 11 hodin a 5 minut takže a 5 minut už jsme dělali, 11 a 5 minut, 6 hodin a 10 minut, tak a 5, 10, 3 hodiny a 3 minuty, tak pozor, 3 hodiny a teďka jenom tři čárečky, 1, 2, 3, no to je hodně obtížné. Tak, tady jsme si něco zkusili a procvičíme to na testu. Podíváme se na Ciferník a budeme k tomu přiřazovat digitální hodiny. Takže bylo 8 hodin a kdyby bylo a 5 minut, tak je to jenom k jedničce a 15, tak je to až ke trojce a 7, to bude mezi jedničkou a dvojkou, 8 hodin a 12 minut. Ano, 5, 10 a dvě čárky. Takže za D. Jedeme dál. 2 hodiny a... 5 minut, to by bylo na jedničce, a 3 minuty, tak to vypadá. Ano, 1, 2, 3, tady to ukazuje. Zůstávám u B, dál ani nejdu. 9 hodin a něco je tadyhle, jakoby za trojkou, čili nějakých 16, uvidíme. A 20, to by bylo až na čtyřce velká ručička, a 6, to by bylo tady za jedničkou, a 16, teď jsem to povydal, takže to by mělo být tady, a 16, 9 hodin a 16 minut. Tak, 10 hodin, to je kousíček, jedna minuta. Ano, ještě se podívám na další. A 5, a 10, a přesně. Ne, je to kousíček tady. Výborně. Tak, pátá je kolik? 7 hodin a skoro nějakých 19, je to skoro na, na čtyřce. 15, to by bylo na trojce, 19, ano. 20 ne, to by ta velká ručička musela ukazovat ještě kousek dál. Takže 19, tak pět ukázek z testu pět ciferníků jsme si ukázali, takže teď to zkuste sami. Do sešitu a třeba ve třídě tady na tomhle testu.